dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji upřímně. Dobrý večer. I když to, dámy a pánové, točíme v prosinci, tak protože se to vysílá až po novém roce, tak vám všem i televizním divákům přeju všechno nejlepší v novém roce 2020. Všechno to, co vám přeju ostatní a dvakrát. A do toho mě to nedalo, podíval jsem se, to je jedna z věcí, kterou já rád sleduju, to jsou Google trendy ve vyhledávání, co lidi vyhledávají, a protože rok 2020, tak už vlastně se lze podívat, jak to vypadalo v roce 2019. A v těch trendech jsou zaznamenána ta vyhledávání, která nejvíc vzrostla proti minulýmu roku. Podle mě to je zajímavý. Tak úplně největší číslo jedna je, jak se plete pomlázka. Hit roku 2019. Dvojka, jak zamrazit houby. Chápu, hub bylo strašně, takže vidíte, proč to narostlo. Třetí, jak vyndat klíště. Těch bylo jak hub, takže čtyřka, budete si pamatovat, jak ochladit byt. V tom jsme žili intenzivně. Pozor, jak vyfouknout vejce. To se asi váže k těm Velikonocům. Loni byl rok intenzivních Velikonoc. Jak na octomilku je další. Taky bylo asi hodně. Teď přijde sedmička, tam jsem trošku bezradnej, jak vyvolat menstruaci. Já vůbec nevěděl, že se vyvolává. Osmičce výborně rozumím, jak vyplnit daňové přiznání. A hned potom. To s tím souvisí. Devítka, jak vydělat peníze. Když to vyplnil, to nemám. Tak jde na devítku, jak vydělat peníze, a končí to desítkou, to je řešení na obě předchozí, jak začít běhat.